Čau, děvčata. Tak dneska už mám zase všechno udělané. Už mám jako krémy udělané, všechno mám udělané. Ale stejně mně to přijde prostě jako divný, no. Tak ještě si dám aspoň to Ečko pod oka. Do kružnic. No, tak. Vypadá to, že v nějaké míře nám to funguje. Se říkám, jestli už nevyhodím tuhle tu tuniku, protože jako to bílý už prakticky není jako vůbec bílý. To asi jako už první. Já už jsem ji totiž jednou vyhodila, jo. A pak jsem ji zase přivlekla zpátky, ale už ji asi vyhodím definitivně. No tak včera, vidíte, včera jsem nedělala koupelnu, protože jsem zase byla třeskutě efektivní, teda chci říct třeskutě lína. Mám taky dvě polohy, buď jsem třeskutě efektivní, nebo jsem třeskutě lína. Včera jsem byla třeskutě lína. Teď přemýšlím, jako jestli si udělám jako make-up nejdřív. Že stejně ho potom furt dotíram, dozatíram, dovotíram. No a takže třeskutě lína jsem byla včera. A pak tím, že byla ta vichřice, tady to bylo šílený, jako jo, fakt, tak jsem zrušila trénink. A dobře jsme udělali, protože viděli jste to, to jsem byla potom v té stodole. Ve 3 hodiny úplně přívala, teď ta vichřice do toho, no to bychom, nevím, co jako dělali. No a takže, no, takže, je tady sněhu, no jo, čau sněhu, tebe jsem tady teda už pěkně dlouho neviděla, pěkně to flákáš, ti řeknu teda. No a děvčata, protože dneska jdu do práce, jo, v 10 hodin je 8.07, uvědomte si to, jo, že já teda chodím do té práce teď, bože, já jsem tak dobrá, ale jako musím říct, že jak jsem měla teďko ty 2 dny, tak jakože válečka a útlum a tak. Takže to bylo opravdu jakože mám vlastně s váma jako víkend de facto, že jo. A dneska už jsem se jako zbudila. Pozor, ne, ještě jsem neměla kafe, vůbec jsem neměla kafe, děvčata. Zkouším, jaký to je. Ale už jsem, a to musím říct, měla teda masovou snídaní, jo. Ne, že bych hned najížděla na ten karnivor, to asi ještě úplně jako ne hned. Ale včera jsem fakt měla úplně jenom miniaturní večeři. Mohli jsme dneska udělat ty tmavo, ty úplně černý stíny, co jsem tam včera našla, že? Ale já vlastně nevím, jak to jako udělám, protože když mám černý stín, tak on prostě neudělá takovýhle efekt jako černý. A hlavně mám pocit, že už ani žádný černý stín jako nemám. To bylo pěkný, že? Včera. No a takže, o čem jsem to mluvila, zase přeskakuju z jednou na druhý, zase jsem tam marná. No, takže co? No, takže jsem měla, no a dneska jsem se teda jako zbudila a už jsem se jako těšila, jakoby do práce, jo. Nevím, jako, co se jako představuju, že se jako bude dít, jo, že se těším jako do práce. Ne, už jsem se jako těšila prostě, jak se nastylujeme společně. Vymyslela jsem si takový styling a dneska mě došlo ráno, že v tom bych jako v kanceláři zmrzla, protože jsem snížila spací teplotu na 17 stupňů. Předtím, jak tam byla ta moje maminka, tak se to zvýšilo, tak ta teplota tam se jako zvýšila, tak jsem ji nechala trošku vyšší, ale už teda mě začíná být vedro, už mě to otravuje. Takže jsem ji snížila, Jevšíkovi jsem nic neřekla. Včera teda jako kňoural, že mu byla zima, ale já nechápu, jak mu může být zima, jo, prostě. To je 3 peřiny, má na sobě pyžamo teplý, úplně brutální. A teď zase kňoural, že mu byla zima. Já říkám, prosím tě, to se ti zdá, to není, se ti zdá ve snu, že ti je zima, asi spí, to není zima. Tak vidíte, dělám to jako černý, nebo ten share food, ona to asi pro mě není černá, ale prostě to vůbec nemá jakou intenzitu, jako jsme tam včera jako viděli. No a takže jo, takže jsem potom to nevydržela a šla jsem do té stodoly vařit to seno. Vzala jsem si stativ, nahlásila jsem, že budu vysílat, což prakticky jako znamená, jako bych řekla Jošíkovi. Nesmíš se pohybovat nikde v blízkosti. Budu vysílat, chudák. Já mu
hlásím. Jdu vysílat koupelnu, jdu vysílat tady, jdu vysílat do šatny, protože samozřejmě jdu vysílat do šatny, tak za chvíli tam začne jako se nenápadně plazit a že chce projít, ať se přilepím na kameru a tak. Dneska nemám žádný zásadní informace, děvčata, pro vás. Všimli jste si, tak tady tak jako blábolím. No. Tak stíneček se nám tady tak jako vytváří. Je to vlastně taková jako normální syn. A to vlastně dneska jsem chtěla dělat EFT video, no tak to tam budu vypadat jako upír teda jako EFT video. No, to nevím. Jak se máte vy, děvčata, že byste třeba se zapojili? No, to bych asi chtěla moc, že při úterku. Co je tečko? Úterý, ne? Jo, no, když jdu do práce, tak musí být úterý, že jo, když chodím do práce v úterý. To jsem teda blázen, co jsem si to vymyslela. A tady nahoru chci dát právě nějakou takovouhle jako oranžádu. A pak to jako zablendím. No. To jsem teda zvědala, jako co s tím blendím tady. Tak nezapomeňte, děvčata, na YouTube vejplatu. Včera jsem dostala moc hezkou vejplatu, ta byla hezká. Hned jsem si dala i na Instagram. Nebojte, dávám to tam jako anonymně, abyste třeba bych nemusela řešit něco, že někdo mě zjebe, že to. Jo, a včera, jako kdo jste nebyl v koupelně, teda ve Stodole, tak vám hlásím, jakože teda začnu teď mluvit spisovně. A žádný tady jako a takovýhle slova jako přestanou, protože ze mě bude jako dáma, jo. Tak doufám, že se vám tato myšlenka zalíbila a že se ke mně přidáte a budeme tady dále už jen hovořit o nejlepších kosmetických přípravcích. A žádný normální život, jako já to už sám vyseru. Ještě si teda chvilku pobudu ve svém. Občas si poskočím nebo přesunu se a tak. Zase si říká, že bych si udělala tu bílou linku jako pod okama, pod očima. Tak holky, jsem se najedla a teda nevím, jestli to je tím, nebo jestli to je tím, že nemám kafe, že mám nějaký absiak, mám úplně hrozný vedro. A nechci si slíkat tu mikinu. Počkejte, že bych si vzala župány. Protože to pyžamo, ty šatičky, co mám pod tím, tak teda právě jsem teď opravdu vyhodnotila, že jsou úplně už marný. Že prostě musím vyhodit. Já vím, že se vám to někomu minule líbilo, jo, ale ono se to asi od té doby nějak asi zaprlo. Co jsem vám chtěla říct? Je včera mě někdo hlásil, že prý jako přijde zima krutá. Já říkám, no to se ani nedějte prdel, že koně začaly jako schazovat srst úplně jako brutálně před pár dněma. Tak já ještě jsem si říkala, no tak už to je pěkný, to je hezký znamení, už to bude za náma ta zima. A teďko mě někdo nahlásil, že se sem žene nějaká kanadská Sibiř. Což je blbost, že jo, protože Sibiř není v Kanadě, takže to bude úplně celý zase nějaká blbost. Píše mi někdo něco. Ajaj, nebude to nuda, samá spisovná slova. No bude, to je jasný. A to si zvyknete? Nebojte. To já jen tak mlžím. No vůbec se mi to nelíbí teda, děvčata. Tam to bylo takový pěkný na tom obrázku a tady to jako není takový pěkný. Ježišmarja, se fakt uvařím. Musíte mě odpustit tu toniku. Já vám když tak zakryju mikrofon. Nechytla jsem začátek, co pak se děje? Já nevím, Renátko, co se děje? Děje se něco? Ježišmarja, já jsem nechytla začátek. Jo, prosím vás, jako, to nebyla Renatka, to byla pro Ivu Dobrna, mě včera zase dostala, že mi napsala, že jsem infantilní, a já, cože, no to snad pro Boha ne? Taková urážka. A pak mi to vysvětlila, no že to je jako dobrý, že mám ty plyšový medvídky doma.
Říkám, plíšový medvíci snad nejsou pro vás známka infantility, to já jsem měla úplně jiný, jako jiný před, já jsem měla jiný představy o infantilitě. A tak možná jsem někdy infantilní, no, kdo není, ale to snad nemá společný nic s medvídkama, že mám doma plišáky. No, ty byly v pytlích v sekáči, no mně se líbily, no, protože to je vtipný, že když ho dáte někam a někdo se na něj sedne, on si prdne. To je vtipný, to nevím, jestli to je infantilní. Já bych řekla spíš, že to je zákeřný. Jako ne, že jsem infantilní, ale že jsem zákeřná. No holky, no, takhle to zase vypadá prostě příšerně, hrozitánsky, ale protože tam není ta fasáda, bych řekla. Já, až tam bude ta fasáda, tak si myslím, že to bude vypadat furt stejně blbě. Že na, to, na tu černou, já jsem jako... Celkem mám, jsem nabyla dojmu, že černá, černý stín není tak jednoduchý, protože aby byl fakt jako krycí, aby fakt byl jako hezky černý, tak jak vidíte, tak tohle toto jako není. Kdo tady píše? To jsem byla já a to vaše šiška, šiška mi, to byl jen příklad. No byla to Renata z Hradce, tak ježišmarja, Ivuško z Brně, já se omlouvám, že jsem vám přišla jako urážku mé osoby. To se, hluboce se omlouvám. A ta potvora z Hradce se to pěkně vyžere. Teď si na něco vymyslím. Jaký šiškání? Petruško, jste přišla pozdě. Slyšela jste to? Prej jsem infantilní. Já mám pocit, že někdo jako neví, co to slovo znamená, jo. Aspoň teda v to doufám. Šiškání, to je jako šišlání, jakože šišlám. Když šišlám. Vy nešišláte? Teda šišlání, a kdy, kde jakože šišlám, nebo jako jak šišlám, když nešišlám, mluvím normálně. Šišlají děti nemalí, když neumějí vyslovovat. Já umím vyslovovat všechno, i r, a ř, a ch. A co ještě se těžko vyslovuje? Děvče, vy nevíte, co to znamená asi? Že jo, děvčata, řekněte jí to. Musíme si najít definici infantilní. Jakože jsem hračička, takový to asi jo, ale infantilita, to mě, to je jako, mně to přijde, že to je jako trošku hraničí jako s debilitou. Ne, šišimare, jsem mě nasadil zase brouka do hlavy. Šišlám jako, že šišlám třeba na koně nebo na děti, no tak to je jako normální. Vy nešišláte na ně, na miminka svoje. Tak to jako, to jako šišlám, no. Používám zdrobněliny a to vím, že jako asi taky není normální, jako nebo co. Ne, ne, proč jako by... Existuje takový jako omezení, třeba jako, že není normálně říkat zdrobněliny, nebo tak. Tak psválně někdo tady píše. Na koně, ale já taky šišlám hlavně na zvířátka, vnoučka. Jen u dětí se rozněžníte. No, to ale není známka infantility, si myslím. No, tak jasně se rozněžňuji. Ježí, Marie, ty to moje myšky. No, už jsem zase rozněžnila. Už jsem zase zinfantilnila. No, děvčata, jste zlačky. Fuj. Jste hnusačky. Je, zase jsem zapomněla, no vidíte, jo, jako prostě, to je fakt ten zvyk, je opravdu železná košile. Zase jsem zapomněla, že tady v této části mám od mámy ten novej make-up a dala jsem si zase ty svoje starodávny. A já si jich jako chci zbavit, no tak. No tak očiska mám úplně jako černý, ale vůbec to nevypadá tak hezky. A to já jsem vůbec jako nevěděla, že... Ale víte co, to je vtipný, ne? Jakože všude tři prdele kurzů, jako jak zachránit a probudit a já nevím co, svoje vnitřní dítě, jo. Všichni s tím furt otravujou, s tím vnitřním dítětem. A když ho máte, tak vám řekne, že jste infantilní. No tak jako... to je vtipný, že? Když si jako dokážete hrát a tak a takový, tak je to zase špatně. A teď to nemyslím i o na vás, to vůbec jako nemyslím. Teď to myslím ty ezoterický takový ty, že... Všichni jako strašně vnitřní dítě.
prostě mi opruzují, nevím co, fakt jako, no, jsem nikdy nepochopila pořádně, co jako, to jako má být, vnitřní dítě. A když ho jako, že jo, když ho najdou, tak ho radši neukážou, protože co by si lidi řekli, co by si někdo pomyslel. Bože, bože. Jakože fakt, lidi prostě nemají co na práci, no. Nemají pořádně co dělat, v tom je celý problém. A to říkám já, jo, která drží jako mezek. Ještě si tadyhle něco nakydám pod oko. Ježiši Maria, no to jsem řekla, jestli tam něco nakydám, tak se mi to povedlo v pravém slova smyslu teda. O, to nevadí. Co už? A co už, jdu jenom do práce a nikdo tam není, jenom mě uvidí 120 tisíc lidí na videu. No to by se mi tak jako líbilo, kdyby mě viděl 120 tisíc lidí. Mě neuvidí ani náhodou jako. No, tady mě to popadalo zase. Kdo zase mi to tam něco píše? Ať si každý myslí, kdo chce, co chce. Hlavně, že vám a nám je dobře, ne? No jistě, že jo. Ale já to brala jako přednost. Však jsem psala, že jste stále mladá duše. Jo, jo, teď se snažíte to zakecat. Aha. Já jsem psala, že mladá duše, jo, ale infantilní. Není to, holky, jako hanlivý infantilní. Já jsem měla pocit, že jo, že to je prostě jako víceméně... Že to trošku jako hraničí, jakože skoro debil. Tak jsem skoro debil, ho? Hrozně mě to teda jako trhá žilky. V obličeji, hlavně mi to netrhá žilky v obličeji, pro boha. A na nohách taky ne, tak jde vlastně nikde, ať mě to netrhá nikde žilky, takže jako mě to netrhá žilky prostě. A je to. Ještě tady potřebujeme vyvýšit trošku tu tmavý, ten tmavý ten. Ale to zkusím vyvýšit trošku něčím. Ježiš, jsem to vyvýšila až jako moc teda. Malinko vyvýšíme ten tmavý make-up. Tak, vyvýšeno máme. Kurňa, zase tady přes ty vrásky. Jak se ta kůže prostě začne jako... jak to mám říct? Jak se navrásčí? A tady to oko mám jako nahoru a tady to nemám tak nahoru, tak se musím zvednout. Ještě ty oko. No, tak tady to mám úplnýho motýla nějakýho. Božínko mýho. No tak mám takový motýly dneska, děvčata, vidíte to. No. Není to infantilní, ale na děti ne, já se bojím, že by taky šišlali, ale babičky, ty jo. Koukala jsem Význam, dětinská nevyspělá, tak to ne, to jen částečně. Nejste infantilní, fakt to myslím, ne. Nejste infantilní. Dětinská? No tak to asi jsem. A zase jako, že jo, co přesně je, znamená výraz dětinská, jo? Asi někdy jo, no tak musíte to brát taky, že jako ten mozek mám trošku jiný, takže jako... Ono to může i souviset s tím, že jo? S tou poruškou drobnou. Ono to vnímání prostě, že jo? Když má někdo jiný vnímání, no tak samozřejmě, že jako působí na lidi, vždycky bude na ně působit jako podivín, což teda, to mi jde výborně, v tom jsem jednička. No, takže jako i to může být prostě jako, že infantilní nebo dětinská nebo tak, to asi jo, já mám pocit, že mi to i jednou řekla Al, že jsem někdy jako dítě. Otázka je, jestli je to opravdu tak blbě, být jako dítě, protože podívejte se na děti, než je vytrénujete. Tak oni jsou celkem, bych řekla, jako chytřejší než dospělí. V mnoha ohledech. Jo. Než z nich uděláte, že odřečený opice, který jako mají říkat to, co mají říkat a dělat to, co mají dělat a tak. Jo. No to je jedno, tak jsem infant. A zůstanu. No to už asi zůstanu, že jo. No i když vlastně to není jistý, jako to není jistý.
Víte co, v tarotu, já bych řekla, že jsem jako Forrest Gump v hodně, jako v hodně věcech. To je strašně, teda ne, Forrest Gump, ještě jsem blbá. V tarotu, že jsem blázen a blázna, to je vlastně jednička, nebo jako, že on jde na tu cestu, jako. Tak, já ho často připodobňuju k Forrestu Gumpovi, protože... To jsou lidi, kteří jakoby jsou, no že jo, jako blázen. Pro jiný působí tak jako bláznovsky. A jakože třeba ty jejich sny a nápady jim připadají právě takový, jakože no jasně, to víš, jo, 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 jo. Ale oni vlastně právě v tom svým, jakoby v té dětské nevědomosti, nebo nedotčenosti, neposkvrněnosti, tak oni... prostě dosáhnou daleko víc věcí často než právě ty jakoby poskornělý dospělí. Všimněte si Forresta Gumpa, jako ve všem, všem on uspěl, že jo, i se svojí jakoby debilitou. Co všechno jako v uvozovkách dokázal, ale on to neměl jako, že něco dokázal, že jo, on prostě to dělal, protože ho to těšilo, protože ho to bavilo. Protože mu někdo řekl, že to má dělat, nebo já nevím, prostě jaký měl všechny možný důvody. Ale podívejte se, kolikrát byl u prezidenta, to všechno vyhrál, stal se z něj miliardář, jo, jak sedí s tou babičkou na začátku, nebo s dědou a on říká, jo, jasně. Takže já jsem seděl s Forrestem Gumpem na lavičce v parku. No. A seděl, že jo. Akorát by tomu, ani tomu nevěřil. Myslím, že děti by asi nešišlali. Mám ještě 7letého vnuka a když ho začnu lechtat a šišlám na něho, tak mi říká babička, už na mě nešišli, už jsem velký. No to říkám, že jsou chytřejší než dospělí. No, že umíte blbnout, ale já takhle blbnu taky, takže to opravdu nebylo myšleno zle. Ne, já to tak ne, vůbec nemyslím, Renčo. Já to beru přednost, ale vy jste se asi urazila. Vůbec ne, nebo přesně řečeno se vás to dotklo. Ne, to já jsem to jenom použila, aby jsme tady měli co řešit, to já vždycky takhle dělám, jak to víte. Vůbec se mě to nedotklo, ježmarjo, super, jako mimo mě, takovýhle. To já nevím, co byste musela jako říct, aby, jakože, že se blbě oblíkám třeba, nebo něco takovýho, tak to by asi se mě dotklo. Tohle vůbec, Renčo, ne, to já jenom, jakože zase tady máme zábavný téma na moji osobu. Můžeme mě využít k nějaký legraci, vůbec ne. Vůbec se mě to nedotklo. Je mě to překvapilo, říkám, ty ho, cože? Ježmarja, infantilní, no to je průser. Tak s tím už musím teda jako něco dělat. No, tak, děvčata, teď budem dělat ten styling, jo? Ten, co jsem měla vymyslený, tak ten je fakt jako luxusní, to by se vám líbil. Jenomže já bych v něm tam fakt jako zmrzla. Takže jsem to jako přehodnotila. Respektive přehodnotila, no takže jako zase to musí být nějaký jako huňatej svetr teplej, že jo, s nějakou chlupatou vestou nebo něco takového. Protože jinak tam jako umrznu. Takže to je blbý, že? To není úplně jako... Žádnej styling, to je prostě jako... Něco si vzít na sebe. Tak a dneska mám konzultaci s účetní. Děvčata, Andrejka mi... Se mi vyjevilo tady to pení. To od včerejška nebo od kdy to takhle hrká, když se zapne jako kotel a pustí se voda do toho systému, tak to tady v té koupelně takhle hrčí. Nevím proč, už jsem se vyměnila kartáček. Vzala jsem si ten, jak jsem koupila v tom Actionu, jo, ten Action, děvčata. Jsem chtěla vzít druhý mobil, že tam hodně lidí na to všelijak reagovalo, že ho máte v Plzni a pro Ivu do Brna tam bylo jako, že se mýlí, že v Ostravě mají dva nebo co, takže jako já jsem teď zmatená. Že teda, ne, z čeho jsem to byla zase zmatená, že jo, že ta Morava, ty Čechy, já nevím co. Jo, že na Moravě žádnej nemají, tak jsem si říkala, tak buď Ostrava zase už není Morava, nebo co zase
Máte to, děvčata, těžký. Tak, teď zase hledám tu tušku. Já si to budu muset nějak... Že tyhle ty jsou fakt jako hodně pro mě. A dneska chci teda úplně nějakou fakt jako tělovou pusu. No to bude teda záhul. Vyrobit tělovou pusu. Že bych tam dala tu máminu. A tam mně přijde, že ještě bych chtěla tělovější. No, to děti asi nešišlej, že? Protože přece nebudou na babičku jako šišlat, že jo? Ani z vás, na rozdíl od vás, tak vyjevený nejsou, jako. Oni nemají ten pocit, že jste prostě jako perost, to byla kouzelná, že by vás jako zežrali. Nějakou úplně tělovou rtěntičku. To bude chtít. No a se tu zmeku. Někdo píše nebo někdo přibyl. Tam vždycky za sebou vidím jenom pohyb. Se to takhle rachtá teď. Jo. No to je skutečně hodně neviditelná, až skoro moc. Až skoro zase jako moc. Tak na ní dáme od mámy lesk. Ten tmavší asi pravděpodobně. A ono se to tím opraví. A hlavně se ta pusa vlastně jako zešťavnatí a zvětší. No ale zase jako dobře, no tak mám hodně tmavý oči. Ale... Vlastně to nepřijde až tak jako... Jak psala právě Kaňka, no, že je to jako takový stejný. A už fakt nevím, jako... Musela bych nějaký modrý nebo zelený nebo prostě... Tak tělovou pusu máme. Ta je hodně tělová. Vlasy učesaný taky máme. Bože. Furt jsem nějaká taková jako zcebenělá, nebo to asi, že nemám to kafe. Tak si ho s vámi snad udělám do té kanceláře. Uvidíme, jaký to je. Jojo, asi nám taky má co říct kotlík. Jo, chce se kotel zapojit do vysílání. Já říkám, ježiš, jaký je zase kotlík. Teď jsem byla zase chvíli úplně mimo. Pam ježiš, kotlík, co to zase je? Kde to je? Co to je? No tak, vidíte, jednak to vůbec nevypadá jako černý. Jednak třeba tadyhle na světle je vidět, že jsou jako takový... Vidíte, tadyhle je takový jako světlej propad. Je, Jaruška. Zdravím, Jaruš. Už se tady dlouho nebyla. No prostě jako ten černý make-up. Ale teďko mě napadlo, víte, co jsem měla udělat? Jsem měla dát nejdřív ten bílej podklad úplně. Tu bázi. Ten korektor takový v té tušce, jak jsem koupila nedávno. A na to jsem to možná měla dát. To by bývalo bylo asi lepší. Slyšíte ty husy?
Jak křivou. Někdo včera psal, že můj komentář, že z jedné strany máme hovna, z druhý kraval, že ho úplně rozsekám. Aj bože, normálně fakt na mě padá úplně jako, možná to chce nanést plochým štětcem, pořádnou vrstvu a až pak blendit. Aha, ty a mě přijde, že jsem tam fakt dala jako vrstvu. Slyšíme husy, hrozné, výrazný, ale krásný, dnes moc pěkná pusinka. Tak mi přijde ta pusinka, že je taková jako víceméně stejná. I tadyhle to jsem měla. Jo, já jsem vlastně to nějak ani nerozblendila nic. Že já jsem většinou to ještě potom tak jako dodělávám takhle. A to jsem vůbec vlastně neudělala. Jsem se nějak zakecala. No teď už s tím leskem to jde dost blbě, jako to je jasný asi každému. Jo, trošičku se to tadyhle. Že jsem měla takový fleky oranžový. Tak jo, děvčata, tak já se jdu oblíkat. Nebo respektive se oblíkneme, že jo, společně. A potom se vydám, no ono ještě brzo, mám času ještě do kanceláře, ještě si můžu chvilku jako... Jsem asi ospala, že bych neměla to kafe, a to si nemyslím, že by až takhle to úplně fungovalo. Tak zatím čau.